Zrywamy trochę rozrób. Rozrób na obcy, nie? Proto jsem říkal, že by to šlo, já věděl, kolik to má na to. Ne, ne, jednou provždy ne. Ne, jednou. Ten motor, co dostal Honza, má 30 tisíc. No, ne, to by byla věčná škoda. Hele, ale teď toho opravdu bude mrapit. Teď toho bude mrapit. Po těchto dotacích, co byly, tak to prostě... A bude to zadarmo. Protože šrotace stojí víc, no, než auto. No. Nedělám úřední odva. Takže dotace, nebo dotace. Kdyby to šlo úředně sešrotovat, tak by město za to dostalo 5,5 tisíce.